Pánové, natáčím to, tak, tak jenom kladný hodnocení bych si chtěl slyšet. Já jsem říkal na Bramborově, že byli chudá rodina, my jsme na maso neměli. Ano. Kolikrát ani na chleba ke kaviáru nebylo. Chcete někdo nadat na Bramborovej? Bramborovej taky dobrý. Já jsem ho hodně dělala, když jsem byla na Matovský, nebyly peníze. V neděli byl buchtulář. No přesně, buchtulář, jak bych rád. Výborný. Já jsem asi teda spokojený. Ještě musím, dobře, ale máte mě na svědomí, nebo to věděl. Se nafutruješ tady. A